pojď se kouknout, tyho. Jo, jsou tam, tyho, jsou tam, vidíš to, jsme tak nekoučili. Tak jsem si fakt myslel, že jste dementi, jo, no. Jsem si asi rozkoupal byt s Tomášem, ne? Ty vole, já nechápu, kde se zali ty ostatní, proč jsou tak velký, ten byl takhle malý na začátku. Se to tam nemůže. Ale jsou z té díry, ne, tam vylejzají, že? Tak s tými díry určitě nevylejzají, že jo. Ale jako máš pravdu, vždycky kolem rána nějak kolem 9 prostě vylezou. A ve 12, což je za půl hoďky, vždycky zmizej prostě. Někam na 3 hodiny. A myslím, že má nějaký schromaždiště. Každý den tamhle pravidelně. Každý den za městem. S tím ale musíme něco udělat, jinak tady vybudují vlastní město za chvíli. To tady bude jak Legoland dobří. No by to asi nevadilo, ale... No, ale ty vole. A tak to potřebovali jsme s tím pomoct, že jo? Proč tomu pomůže Soukup? Protože se to zasunil ve sprše a mama na to přišla a dostala za racha. Jo. Ale a co to, a co Poleši? Zkoušel jsem jeho. No. Policie České republiky, dobrý den. Dobrý den, prosím vás, já mám takový problém. Vy jste tady po bytě rozmnožili Minecraftové postavičky a ničej tady v okolí prostě po městě a... Ne, to není... Poslouchej ty debile! Koukej, odpojďte svůj zasraný mozek od internetu, co jsem si zase dělat prdel! Nebo si dělej dvě podle čísla, udáme s tebe kocku, rozumíš? Rozuměl jsi, debile! Dobře, dobře. Nazdar! Tak to nevyšlo, ale... Dobře, no tak ano, co s tím teďka budeme dělat tam, jako půjdeme a diplomaticky se s nimi domluvíme, aby toho nechali a... No diplomaticky ne. No. Jsem zavolal kámošové, ten se nám zbraně, hele. Super. No. Kde je ten kámoš? Znáš Pitbulla, že jo? Znám. Čau piču, sole! Táta je doma! Tak pojď dál. Ní. Kurra! Jo, bacha, je tam díra, vole. Tak bacha. Tak co, máš to? Takže pánové. Tohle je GPS pistole. Přesnost signálu 3 mm. 6 ran. Přisaje se na jakýkoliv povrch. Ukořistil jsem jí, v Mexiku jsem pronásoval Mendéze. Říká mi Linda. Mendéze jo, ty vole, jde z CDček. Prosím tě, my víme, že to máš všechno od fotra z krámu, jak nedělej. Ty si myslíš, že kecám? Vy si myslíte, že kecám? Co kyně zbájem a půl do prdele? Ne, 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 hodí, my ti věříme. A co tady máš to brčko, vole? To není žádný brčko, ty pitomo! To je šnorchl! Potápil jsem se s ním v karbiku, když jsem hledal černomůžku. Hele, máme 5 minut, ty vole, než zalezou, takže bychom měli jít, jdeme. Nemůžeme skrupy už nějaký teď? Ne, ty vole, by se nám rozutekli. Hele, vem tady to. Tam on je dávou. No, dobře. Stekli. Můžu se to vystřelit já Pitbull. To teda nemůžeš, vole. Víš, to urval pracky. To je dobrá střela. Hele, už mizej do díry, musíme do auta, ty vole, jedem. Sledovat. Pitbull, dělej ty vole, jedem. Jo, furt. Vše nenastavně, jdeme rozpotat to skurvený peklo. Jo, jasně. Tak co, máme všechno? Jo, jasný, všechno. Jako opravdu, já se nebudu pro nic vracet. Jasně. Jo, jedem ty no? Vole. Dobře, dobře, tak jo. Zastavte auto, zapomněli jsme brýle! Ježíš, ty vole, no já jo, se pro nic vracet nebudu, no, jděte do prdele. Já jsem vám říkal, že jedem a pro nic se vracet nebudu. Potřebujeme brýle. Brýle, ty vole. Ne, prostě ani náhodou. Stanu, pobyt, yeah. Ale ty vole KFCčko, kámo! Juhu! Jsi tam stavěl, já mám strašný hlad. Zapomeň. Své musím se posilnit, že jo? Jo. Já jsem říkal, že nebudu nikde zastavovat. Zastavili jsme pro brýle a teďka už prostě jedem. Nesnáším vás. Joši, tam je nějaký stopař. Nejelem ho. Ne, vůbec, zapomeň. Ani náhodou. Proč? Každý stopař je podle statistiky vrah, ty vole. Každý třetí. Ale vypadá docela nevinně tady ten uprostřed těch součí, který musí být ztracenej. Ale aspoň zjistíme, co je zač, třeba... Dobrý, ty vole. Tak stání okýnko, prosím tě, aspoň.
To je nějaká špína, vole. Dobrý. Čau, borci, tyjo, to jste strašně hodně, já už tady stojím 3 dny. Tvé, teď je divnej, vidíš to? Jeď! Tak hele, už tam budem, já to nechám asi tadyhle. Tak jdeme, chlapci. Takže pánové, tady je Jamie, mě v karanténu zachránila život. Karanténu jo, jako v druhý světový jo. Kolik tě, ty vole. Tvě, ty mi zase nevěříš. Jdem, ty vole, jdem. Čo, radši jo. Blízko. Má pravdu, hele. Jo. Tady hned za rohem. Hodně blízko. Bejt, takže... To takže opatrně, chlapi, určitě. A jdeme, vole, jdeme po kolu. Odjistit si to. Vyď buhé! Hoď to! Pojďte hovna, rychle! Počkej! Ale stůjte nás zabučit! Neviděl jsi, kdy tam bylo? Víkal právě! Ty vole, tady je to je, hoď tam rychle! Práce, práci, vole! Odpalhovano! Jsi teplej nebo co? Kde je Bender? Pojďte mi nahoru, vy demilové! Ty vole! To myslíš vážně, granát do zavřený místnosti. To byl Archibald. Ty vole, tamhle jsou další! Dejte to! Jo, pánové. Brejle, brejle. Tak, projdeme ten barák. Jak tady jak psů, ty vole. Tak běžte, vás budu klid. A ty! Ty vole. Prostě už běžte. Ty vole, tak to je. Dimenzí. Tím se musí líst určitě. Musíme to nějak zničit, ty vole. Ale čím? Máš ještě granát. Čas na hodnota. Super, ty vole, dali jsme to. Arturé.
Vy kreténi! Ani mi neříkejte, že si tu bránu rozbili! My jsme ji nerozbili, my jsme ji zničili. Vy kreténi! Víte, co jste to udělali? Dementi idiotský! Kurva!